Yes, I can see ya. Cause every girl in here wanna be ya. Oh, she's a diva. I feel the same and I wanna meet her. They say she low down. It's just a rumor and I don't believe her. They say she needs to slow down. The baddest thing around town. She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. The way that booty moving, I can't take no more. Had to stop what I'm doing so I can pull her close. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. Kolotoč. Tamhle dětský houpačky. A vzadu dětský svět. Tady autodrom první. Létající labutě. Extreme. Dále Loch Nesska. Twister. UFO Dance. To je něco jako mixer. Vedle trampolína. Tady další jumping. Další trampolína. Tam další dětský kolotoč. Tady máme lavici Crazy Dance XXL.
Tady teda ten jumping. Tadyhle dětskou skluzavku nafukovací. Jo, dokonce dvě jsou tady. Tady další trampolína. Velký řetiskový kolotoč. Dětský vláček. Malý řetiskový kolotoč. Tady je teda ta druhá skluzavka. Picking. Centrifuga. Autodrom druhý. Tady ten je od parku Chaloupka. Vyle teda ten dětský vláček, jak už jsem říkal. A tady ruský kolo dětský, takový malinký jenom. Ty jsou tady dvě. A tady střelnice. Konec druhé části. Tady máme Funhouse, dětský zábavní dům, Jungle King od Kolomaznička. By to mělo být. Tady vedle atrakce breakdance, taky od Kolomaznička. Ten Funhouse. Ten nafukovací skákačka dětská Disneyland. Tady jedna z nejrychlejších spirálových dráh. Speed of Life. Měl by to být na park Novákovi. Tady je Mega Power, další centrifuga, druhá. Tady třetí autodrom. Taky odla parku Kolomazníček. Chobotnice. Teda střelnice a takový různý stánky. Tady další dětský kolotoč. Tady je teda to druhý ruský kolo dětský, jak jsem říkal, že jsou tady dvě. Tady létající labutě a sloní draci a tak. Dumbo se to jmenuje. Dětský svět pro lízačka. Dětská autíčko dráha.